Pěkný podvečer, vážení a milí přátelé, vítejte u letem světem internetem. Dnes je 11. listopadu 2020, středa, a my začneme článkem, který vyšel dnes na protiproudu. Je od Petra Akopova a má tento titulek. Konečné řešení rasové otázky. Němci vymysleli změnu ústavy absurdní rozměr korektnosti. Zmínka o rase je rasistická. Zrušíme celé vědní obory do boje za univerzální lidstvo. Je na čase zakázat rozlišování pohlaví. Petr Akopov komentuje vrcholný akt německé politické korektnosti, při němž poslanci Bundestagu budou hlasovat o vymazání pojmu rasa z německé ústavy. Němci se také jako Rusko rozhodli pozměnit svou ústavu. Německá vláda dospěla k závěru, že je nutné vyškrtnout jedno slovo ze základního zákona a nahradit ho jiným, jakým konkrétně na to zatím nepřišli, ale na tom nezáleží. Hlavní věc je, že odstraní to špatné jak prohlásila ministrině spravedlnosti Spolkové republiky Německo Kristin Lambrechtová. V německé vládě jsou všichni jednomyslní v názoru, že neexistují různé lidské rasy. Proto bude samotný pojem rasa z ústavy vypuštěn a bude nalezeno nové znění z důvodu ochrany proti rasismu. Konec konců základní zákon by měl chránit před rasismem, aniž by připomínal lidské rasy. Pojem rasa se objevil v ústavě teprve v roce 1949, protože její autoři se snažili jasně distancovat od rasové ideologie nacistů, poznamenala Lambrechtová. Ze současného hlediska však použití tohoto výrazu může vést k nedorozumění a proto je oprávněně kritizováno. Základní zákon říká, že nikdo nemůže být diskriminován na základě rasy. Nicméně všude na světě, kde se hovoří o různých lidských rasách, jsou populární právě rasové předsudky a rasistická propaganda. Německo tak dosáhlo dalšího vrcholu politické korektnosti. Odstraní z ústavy slovo, které nevyhovuje. K tomu je třeba poznamenat, že vláda a parlament, který bude hlasovat pro změnu, by se nemuseli zastavit pouze u rasy. Třetí článek ústavního zákona Spolkové republiky Německo ve skutečnosti říká, že nikdo nemůže být poškozen ani upřednostněn na základě pohlaví, původu, rasy, jazyka. Vlasti a místa narození, náboženství, náboženských nebo politických názorů. V této formulaci se vyskytuje víc archaismů, zejména pak fiktivní pojem pohlaví. Každý přece ví, že neexistují žádná dvě pohlaví, nýbrž máme mnoho genderových identit. Podtitulek Namísto rasy etnikum. Rasa se stala obětí prohlubujícího se boje proti rasismu. Jinými slovy, rasismus byl zavržen již dávno, ale nyní se přistoupilo k činům. S teorií rasové nadřazenosti se skoncovalo v roce 1945, i když pouze v Německu. Norimberské zákony z roku 1935 nebyly prvními a ani posledními zákony. O rasové segregaci na západě. Rasismus nevznikl v nacistickém Německu a s ním ani neskončil. Obecně není vlastní pouze Evropanům, dokonce ani pouze bělochům. Ale budiš, rasismus a eugenika byly zakázány, přesněji byly prostě přejmenovány, ale co je špatného na rasách samotných, antropologie a genetika budou nyní také prohlášeny za neexistující. Němečtí ministři samozřejmě nejsou prvními lidmi na zemi, kteří se promysleli do eliminace ras. Už dlouho se tím zabývala řada předních západních vědců, kteří tvrdí, že žádné rasy nejsou a že ti vaši běloši, černoši a mongoloidní odrůdy jsou nevědecký koncept. No a co, že tu je spousta rozdílů to přece není důležité. Jste snad rasisté nebo co, že se tím chcete zaobírat? Vy všichni lžete, když prostě studujete rasy, stavíte jednu nad druhou a přirovnáváte černochy k opicím, což pak tím neospravedlňujete genocidu? Ve skutečnosti podněcujete nenávist a tajně uctíváte nacistické fašisty. Návrh na odstranění rasy, tedy slova rasa, z ústavy se v Německu objevil v létě a poté ho podpořil jeden ze dvou černých poslanců spolkového sněmu, rodák ze Senegalu. Karamba Diaby. Ten poznamenal, že situace se za poslední dva roky radikálně změnila a mnozí si ani neumí představit, jak důležité bude toto rozhodnutí pro oběti rasismu. Současně Diaby navrhl nahradit pojem rasy slovním spojením etnický původ, i když není zcela jasné, co by to způsobilo. Nejspíš by to jen podtrhlo stupeň pomatenosti části současné západní společnosti. Rasy neexistují, za to etnika ano. Pokud nejsou žádné rasové rozdíly, kde se potom vzaly národy? Ve vaší zemi se Holanděné a Němci považují za různé národy, i když etnicky jsou téměř stejné, a přitom chcete hodit do jednoho pytle Číňany z Italy. Mimochodem, Číňané jsou kategoricky proti konečnému řešení rasové otázky. Evidentně se odmítají bavit jako na západě. Tam ať si hrají, pustoší si vlastní vědu, alespoň tak bývalým mongoloidním rasám usnadní cestu k triumfu. Podtitulek Za univerzální lidstvo. A samozřejmě odmítnutí rasy je velmi symbolické z hlediska boje za světlou budoucnost sjednoceného lidstva, v němž nebudou žádní bílí, černí ani žlutí. Je nutné se předem připravit na tavící kotel, aby lidé přestali lpět na zastaralých pojmech. Křesťanství nemá pro Německo žádný zvláštní význam, řekli Němcům. Islám je zrovna tak součástí německé kultury. Nejste Němci ani Řekové, jste Evropané, hlásají evropští integrátoři. A v další fázi se bude mluvit o čem? Ano, správně, neexistuje žádná rasa, žádné pohlaví, vůbec nic, kromě spotřebitelů. Mimochodem, plný název funkce Kristin Lambrechtové zní: Minister Spravedlnosti a ochrany práv spotřebitelů hodilo by se doplnit budoucích spotřebitelů nebo dokonce spotřebitelů budoucnosti, kteří si myslí, že je v jejich silách zrušit realitu. A vymazat minulost. Vyhlídky na konečné řešení rasové otázky v Německu se však zdají být velmi temné. I v tak multirasově pokročilé společnosti, jako je ta americká, celý experiment s popíráním reality končí před našima očima zuřivými útoky v uvozovkách boje proti rasismu. A dej bože, aby to u Němců skončilo bez velkého krveprolití. Konec konců v USA tvoří největší část bílé populace potomci imigrantů z Německa. Nebo snad Němci nejsou bílí? ptá se na závěr svého článku Petr Akopov. A ještě jednou si dáme protiprout článek Ivana Olehockého ze včerejška. Zaniklo v epidemickém a volebním podvodu. Bruselská totalita se s tím už nemaže. Nedržíš hubu a krok? Plať, a nic nedostaneš covid skypřil půdu. Neslíchaná drzost. Orbán dál bojuje za všechny a má trumfové eso. Ivan Lehocký upozorňuje, že zatímco je naše pozornost odvedena k úplně jiným tématům, Euromoloch spouští jeden z dalších nástrojů k definitivnímu potlačení naší státní suverenity. Zatímco jsme se zabývali koronapanikou a šílenými americkými volbami, v Bruselu se usilovně pekly eurokoláče. Ano, správně jste uhodli ty pravé bruselské smrtelně jedovaté pro nezávislost, svrchovanost a demokracii v členských zemích. Takzvaný Europarlament a zástupci vlád členských států EU. Tichosti dosáhly předběžné dohody na legislativě, která má podmiňovat čerpání miliard z Evropského rozpočtu a Fondu obnovy v uvozovkách dodržováním zásad právního státu. Hrdé může být Slovensko. Jedním z protagonistů tohoto neslíchaně drzého paktu je i člověk, který v Bruselu zastupuje Slovenskou republiku a její občany. Europoslanec Michal Šimečka. Tento zpravodaj Evropského parlamentu pro právní stát a místo předseda evropských liberálů na svém Facebooku vyjadřuje radost z toho, že ačkoliv tomu málo kdo věřil, Evropská unie nakonec přece našla k tomuto kroku odvahu. Podtitulek Proč bylo třeba odvahy? To bruselský občan Šimečka nedořekl. Takový bezprecedentní pokus o zbavení evropských národních států jejich svrchovanosti je totiž v určitém smyslu vyhlášením otevřené války. Tento mechanismus je možné používat jako způsob nátlaku na vlády v uvedených zemích. Při škrcením přívodu peněz mohou v zemi nastat problémy, lidé mohou začít protestovat, svrhnout vládu a nahradit ji jinou poslušnější. O to více, že v případě středo- a východoevropských zemí, o které zde jde především, evropské miliardy, které Brusel slibuje, nejsou pouze tak na zdach hřbůch financováním tamní chudoby, ale plní i důležitou funkci. Jsou kompenzací faktu, že východní Evropa byla vykradena, majitelé těchto ekonomik sídlí na západě a tam také nadále tečou miliardy Eur v dividendách. Nebýt této kompenzace východoevropský chudobinec by se mohl vzbouřit. Jenže v takové neklidné situaci se může stát i lecos jiného. Pokud jim Brusel stopne evropské finance, mohou tyto země na oplátku zavést například daň z dividend nebo jiné podobné opatření. A Evropská unie již nemá další silnější zbraň. Pak by mohly následovat už jen sankce podobného typu jako proti Rusku, jenže to už by znamenalo opravdu tvrdý rozpad Čtvrté říše. A to je to poslední, co Brusel chce. Co by přijetí takové legislativy mohlo znamenat, to na svém facebooku schrnul Šimečkův europoslanecký kolega Milan Uhlík. Pro suverénní rozumějí neposlušnou vládu, která neudělí LGBT a jiným menšinám nadpráva, která nepřijme africké imigranty, nepředá další část suverenity eurokomisařům, hrozí, že komise stopne její eurofondy. Stát nadále bude muset do rozpočtu EU platit, nedostane však zpět nic. Zvláštní pikantérií je v uvozovkách kompromis, kterým se Šimečka chlubí jako skvělým výdobytkem své frakce, že prý pozastavení fondů nemá jít na úkor občanů daného státu. Ale co přesně to má znamenat? Neměly by být peníze v rozpočtu každé země náhodou tak či onak určeny pro její občany? Vysvětlil to Uhrík. Eurofondy budou zastaveny pouze pro zlobivé vlády, ale ne pro neziskovky v daném státě. Ty bude Brusel i nadále štědře krmit jako své agenty, z nichž mnozí budou dále usilovně bojovat o svržení neposlušné vlády. Podtitulek Dohoda o dohodě. Tahanice o přijetí tohoto návrhu se již vlečou dlouhé měsíce, protože ani jedna strana nemůže ustoupit. Podstatném bodě, který tvoří samotné jádro sporu. Brusel chce vzít národním státům jejich bez tak už nakost okleštěnou svrchovanost, a to některé zatím ještě tvrdě odmítají. V červenci se členské země na nekonečně dlouhém zasedání, když bylo třeba zachovat si před veřejností fazónu a rychle přijmout nějaké stanovisko, v podstatě dohodli, že se dohodnou a přijali vádní formulaci, že poskytování financí z nového sedmiletého rozpočtu EU a fondu obnovy na zmírnění důsledků koronakrize v sumě 750 miliard eur bude spojeno s dodržováním Zásad právního státu. Jenže, co to znamená? A kdo posoudí, zda se tak děje? Vláda každého státu přece o sobě tvrdí, že právní stát dodržuje. V takovém případě platí, že dokud není dohodnuto vše, není dohodnuto nic. Německo vydá, že původní návrh s určitostí neprojde, navrhlo kompromis, o kterém doufalo, že by mohl být přijatelný i pro Maďarsko a Polsko, že možnost omezit vyplácení peněz členským zemím by se týkala pouze takových porušení zásad právního státu, která by znamenala riziko pro zdravou rozpočtovou politiku a finanční zájmy EU. Podtitulek Orbán je stále proti. Ani s tímto návrhem Maďaři nesouhlasí. Orbán napsal list německému předsednictví a ostatním evropským lídrům, v němž varuje, že pokud by byl na stole návrh, podle něhož by mělo být možné vyplácení financí z evropských fondů omezovat tím, co evropské instituce označí za nedodržování zásad právního státu, pak bude Maďarsko takový návrh vetovat. Přestože se Maďarsko zavazuje spolupracovat, vzhledem k okolnostem nemůže poskytnout jednomyslnost pro schválení dohodnutého balíčku opatření, neboť neodpovídá tomu, co bylo dohodnuto v červenci. Podle Orbána totiž navrhovaný sankční mechanismus stojí na nejasných definicích jako ohrožení právního státu a takové obtížně definovatelné pojmy jsou příležitostí k jejich politickému zneužití a proto je na místě požadovat právní jednoznačnost a zřetelně vyjádřil maďarský postoj. Za dané situace maďarská vláda nebude mít jinou možnost, než zamítnout červencový balíček jako celek, to jest nový evropský rozpočet ve výši 1,8 bilionu eur. Návrh této legislativy musí schválit Rada Evropské unie, Evropský parlament v plénu europarlament plní různých šimečků to jistě bez zaváhání schválí, jenže je tu ještě rada a tam má každá evropská země zatím stále právo veta, které jsou zástupci Polska a Maďarska připraveni použít a tím zablokovat celý fond obnovy a schválení sedmiletého evropského rozpočtu. Pak by teprve začal ten pravý rachot tak Maďarsku se to vážení přátelé revoltuje, když je zdrojováno z nadnárodního řízení a zřejmě tedy má roli nebo bude mít roli, až se bude vyčlenovat V4 nebo V4 plus lídra. Vidíme to na každém kroku, jak jsou Maďaři podporováni. Ono to tak na první pohled nevypadá, ale nemohli by si to dovolit, kdyby jim to Nebylo dovoleno, když to řeknu takto. Zatímco Češi a Slováci, Česká republika a Slovensko, obě tyto země jsou závažně decimovány a samozřejmě záměrně. A i v Polsku je obtížná situace. Tam zase probíhá odepisování katolické církve, která je určena k zániku. No a my, pokud se chceme zachránit, tak můj názor znáte. Jedině spojení se Slovenskem a potom orientace na Ruskou federaci. Doufejme, že takové okénko nebo okénko takové příležitosti se nám otevře a že budeme schopni to udělat. Z Evropské unii ještě zůstaneme, přečteme si. Zprávu ze včerejška z parlamentních listů. Zásadní reforma Schengenu. Macron a Merklová mluví takto po posledním teroru v Evropě. Francouzský prezident Emmanuel Macron a německá kancléřka Angela Merklová požadují kvůli terorismu zásadní reformu schengenského prostoru bez hraničních kontrol. Píše to server Novinky.cz. Macron a Merklová se na reformě shodli během schůzky, která se uskutečnila virtuálně a zúčastnili se jí i rakouský premiér Sebastian Kurz, či nizozemský předseda vlády Mark Rutte. Podle Merklové je nezbytné, aby se vědělo, kdo do šengenského prostoru přichází a kdo ho opouští. Podle makrona by sice vnitřní hranice zůstaly otevřené, vnější hranice by byly posíleny. Hovořil o tom v souvislosti s nedávným atentátem v Nys, kdy mladý Tunisan v katolickém kostele zavraždil tři lidi na území Evropské unie, se dostal přes Itálii. Starosti o šengenský prostor přiznal i šéf nizozemské vlády Rute. Podle něj jde Evropu bez hraničních kontrol udržet jen za lepšího střežení jejich vnějších hranic. Na toto téma vyšel také článek na serveru rt.com. Já vám řeknu stručně jeho obsah. Mnoho evropských lídrů, včetně německé kancléřky Angely Merklové, francouzského prezidenta Macrona a rakouského kancléře Sebastiana Kurce, požaduje boj proti islamistickému teroru a požaduje přísnější kontroly na vnějších hranicích Evropské unie. Informovali o tom německé noviny Die Welt. V době Úterní návštěvy rakouského kancléře v Paříži se mluvilo o potřebě demonstrovat jednotu Evropy v boji proti terorismu, jakož i o organizování odvetného útoku, jak uvedl Macron. V posledních týdnech utrpěly Francie a Rakousko teroristické útoky radikálních islamistů. Připomínají noviny. Kurz hovořil o šokující zkušenosti pro Vídeň a celé Rakousko, zatímco Macron připomněl, že za pár dní budou pařížské útoky. Staré pět let, nebo uplyne pět let od pařížských útoků. Na společné tiskové konferenci v Elizejském paláci požadovali Macron a Kurz důkladnější kontrolu nad vnějšími hranicemi Evropské unie a také zpřísnění práva udělovat azyl. Kurz upozornil na skutečnost – že v Evropské unii je mnoho stoupenců islámského státu, kteří se vrátili do svých zemí. Mnoho lidí, kteří jsou stále ve vězení, ale brzy budou opět na svobodě, nazval časovanými bombami. Pokud nechceme ztratit svou svobodu, musíme svobodu těchto lidí omezit. Tak vážení přátelé, to se opravdu probudili brzy nevím, co tím sledují, tak u Rakouska bych to chápala, protože tam to je jedna ze zemí, které by měly být součástí toho Trojmoří nebo Mezimoří, zkrátka dobře nového Rakouska, Uherska. A pokud se týká Francie a Německa, tak tam, pokud by to mysleli vážně, tak je to ale na poslední chvíli, protože pro tyto dvě země má globální prediktor nachystaný chalífát, tak by to chtělo se probudit a začít se přibližovat k Rusku, což prozatím se nezdálo, že by si uvědomovali tedy s výjimkou Nord Streamu 2, kdy skutečně Německo nebo alespoň někteří lidé v Německu si uvědomují, že s těmi svými větrnými elektrárnami to energeticky příliš nevytrhnou, tak uvidíme, co se z toho vyklube. Hlavně, aby to nebyla zase nějaká past, třeba výmluva pro budování armády Evropské unie, která by potom potlačovala jakékoliv formy protestu v jednotlivých zemích proti eurounijním opatřením. Ještě podotknu, že ale všechny plány, ať už plán Evropského islámského chalífátu nebo Rakouska Uherska 2, jsou jenom plány globálního prediktora a jak to dopadne je Opravdu otázka pořád, jsme všichni ve hře a zejména naštěstí je tady Rusko se svým ruským světem, se svým projektem spravedlivého světa. Tvořeného blokovým uspořádáním jednotlivých států, které spolu budou spolupracovat, aniž by jeden druhý znevýhodňoval než kvůli vykořisťoval. Je to globalizace, která je objektivním jevem. Ke globalizaci zkrátka a dobře musí docházet. To je přirozené, protože všichni žijeme na jedné planetě. Ovšem, ta globalizace je uskutečňována subjektivním způsobem. Jakým způsobem to uskutečňuje globální prediktor, toho jsme svědky přímými to teď žijeme o tom toho hodně víme ale naštěstí se tady objevilo posílilo opět z popela dá se říci vstalo rusko které má globalizační projekt postavený na lidskosti a na spolupráci mezi jednotlivými zeměmi. Čili ať probíráme jakékoliv zprávy, které jsou nepříznivé, někdy jsou i doslova otřesné, tak ale mějme stále na paměti, že naštěstí, naštěstí tady není jenom jeden projekt těch nelidí, ale je tady i druhý projekt, který je reprezentován především ruskem, a dá se už teď říct, že je postaven na koncepci sociální bezpečnosti, byť se o tom nehovoří. Nicméně v posledním svém projevu na Valdajském fóru Vladimír Putin hovořil tak, že ta koncepce z toho čouhala dole. Nahoře, uprostřed, zkrátka a dobře, bylo znát, že ty principy, koncepce jsou v té ruské cestě zabudovány a to velmi pevně. Nebo alespoň mně to tak připadá. A ještě jedna poznámka k tomu: díky tomu, že je tady koncepce, tak by to tentokrát opravdu mohlo už. Rusku a tím pádem i celému světu postupně výjít, protože, jak vědí ti, kdo sledují naše pořady, znalosti znamenají moc, nebo ti, kdo studují sami koncepci sociální bezpečnosti, tak Stalin hovořil o tom, že bez koncepce hrozí Rusku smrt, totiž respektive bez teorie, že hrozí rusku smrt nebo tak nějak to říkal teď nevím jestli si to pamatuji úplně přesně tam jde o to že marxismus nebyl pro lidským projektem, byl to také, byla to také jiná a velmi umně skrytá forma davoelitarismu, ale o tom se víc můžete dozvědět především ze studia nebo prostřednictvím studia materiálů koncepce sociální bezpečnosti, které najdete na serveru Levanet a poměrně hodně toho máme už i u nás na svobodném rádiu v audioformě. Teď ještě zůstaneme v tom Německu. Novinky včera přinesly tuto zprávu. Dostávat přes 30 tisíc měsíčně po tři roky do výběru se hlásí 2 miliony Němců. Přes 2 miliony dobrovolníků se už přihlásilo do německého experimentu se základním nepodmíněným příjmem. Poslední možnost podat přihlášku mají Němci do úterních 23 hodin 59 minut. Na pilotní studii pod Vedením Berlínského institutu pro ekonomický výzkum se podílejí občanský spolek Můj základní příjem, Institut Maxe Planka a Kolínská univerzita. Minutu před úterní půlnocí skončí první fáze projektu, který je kompletně financován ze soukromých zdrojů. Na potřebnou částku pro 122 lidí se složilo téměř 150 tisíc drobných dárců. Podle plánu se studie zúčastní 1500 lidí, z nichž 122 by mělo obdržet 12 eur, 31 740 korun měsíčně, bez jakýchkoliv podmínek. Částku by měli dostávat od jara 2021 po dobu tří let. Ostatní Budou tvořit kontrolní skupinu, z níž se bude vybraná hrstka porovnávat. Podle původního plánu mělo na příjem dosáhnout jen 120 lidí. Vyšší vybraná částka však umožnila experiment rozšířit. Dárci pak mají možnost posílat další peníze a počet míst v experimentu tím dále navýšit. Původním cílem přitom bylo, aby se sešel alespoň 1 milion přihlášek. Tohoto cíle iniciativa, která byla zahájena 18. srpna, dosáhla za tři dny. V úterý hodinu popoledně bylo přihlášeno 2 miliony 82 755 dobrovolníků a toto číslo dále rostlo. Ve druhé fázi projektu vědci z přijatých přihlášek pečlivě vyberou 20 tisíc lidí, kteří by měli odpovídat rozložení různých skupin a vrstev napříč společností. Teprve z nich potom bude náhodně vybráno 15 lidí, kteří se rozdělí na 122 účastníků experimentu a kontrolní skupinu. Účastníci obdrží peníze bez jakýchkoliv podmínek, nebudou vázáni ničím. Budou směci k tomuto příjmu bez omezení vydělávat, zároveň to však nebude jejich povinnost. Částku badatelé určili podle německé hranice příjmové chudoby. Příjem by tak podle nich měl umožňovat normální existenci i účast na životě společnosti. Jedinou podmínkou účasti na experimentu je, aby bylo účastníkovi alespoň 18 let, měl trvalý pobyt v Německu a vyplnil poměrně podrobný webový dotazník, který obsahuje zásadní sociologická data, například o dosaženém vzdělání, počtu dětí, výši čistého příjmu a podobně. Velkou pozornost světových médií si před časem získal experiment s nepodmíněným příjmem ve Finsku. Ten, na rozdíl od toho německého, organizoval přímo stát. V rámci pilotního programu se tam pokusili změřit dopad takové nepodmíněné dávky na nezaměstnané. Finové z příjemců dávek v nezaměstnanosti ve věku 25 až 58 let v listopadu 2016 náhodně vybrali 2000 lidí, kterým dva roky vypláceli nepodmíněný příjem ve výši 560 eur, což je 14 700 korun. Vedle toho badatelé pozorovali stejně velkou kontrolní skupinu, která nepodmíněný příjem nedostávala. Jedna z námitek vůči podobě projektu zněla, že pozorovaná skupina byla příliš malá a že šlo pouze o nezaměstnané. Studie tak nemohla získat žádná data o dopadu nepodmíněného příjmu na celou společnost a různé sociální vrstvy. První rok skupina pobírající nepodmíněný příjem v průměru odpracovala 49,6 dne. Kontrolní skupina 49,3 dne. Jako OSVČ si vydělávalo nebo přivydělávalo 43,7 lidí s nepodmíněným příjmem a 42,85 lidí v kontrolní skupině. Průměrný celoroční příjem z této činnosti měli členové kontrolní skupiny o 21 eur vyšší. Já si myslím, vážení přátelé, že nepodmíněný příjem je věc sporná. Může v určitých situacích i na pomoci tomu, aby společnost se udržela stabilní a aby lidé příliš nestrádali, ale jinak je to nástroj světového řádu, nového světového řádu, který zřejmě má za cíl Lidi nechat na naprostém existenčním minimu v podstatě jenom živořit a dožívat co nejkratší čas. Ono totiž mimo jiné neumožnit lidem, pracovat to vede k devastaci psychiky, protože člověk potřebuje něco dělat, člověk potřebuje tvořit, člověk se potřebuje setkávat s dalšími lidmi a tak dále. Myslím si, že hodně lidí už si teď prochází psychicky velmi složitým obdobím, ti lidé, kteří jsou především doma a kteří přišli o práci nebo se bojí, že tu práci ztratí, a to nejen kvůli svému zabezpečení, hmotnému, ale právě i z toho důvodu, že nemohou nic dělat, nemohou tvořit a že jsou zbaveni možnosti žít v kolektivu, i když samozřejmě spousta těch prací, které v současné době lidé dělají, je velmi sporných, nebo jsou to práce velmi sporné z hlediska jejich užitečnosti, ale na druhou stranu... Většinu lidí to asi drží, ta možnost něco dělat, pokud tedy ta práce není úplně ubíjející. Podobně nebo ještě mnohem více devastační je pro naše děti, když nemohou chodit do školy, a to opět nejen kvůli tomu, že nemohou získat kvalitní vzdělání, ale také právě kvůli těm sociálním vazbám, které jsou pro ně důležité. Vždyť děti se učí právě ve škole ty společenské, sociální, osobní vazby vytvářet. Teď se zdá se možná něco začíná trochu měnit, ale upřímně řečeno nevím, jestli to nakonec není ta horší z variant. Žádné střídání. Do škol se vrátí celé třídy. Ministři představili scénář. 18. listopadu se do školních lavic mají vrátit nejen žáci prvních a druhých tříd, ale i žáci speciálních škol. Minister školství Robert Plaga a zdravotnictví Jan Blatný v poslanecké sněmovně odhalili plán – opětovného otevírání škol. Premiér Andrej Babiš ráno pro českou televizi uvedl, že by se žáci prvních a druhých tříd mohli vrátit do lavic už příští týden ve středu. Pokud se epidemická situace v Česku bude vyvíjet jako dosud, tedy pozitivně, minister školství Robert Plaga to potvrdil. Můžeme oznámit dobrou zprávu a tak dále. Děti se do škol vrátí v celých třídách. Nebudou se tedy rozdělovat na skupiny. Ministr školství dále dodal, že budou rovněž fungovat školní družiny a jídelny. Školy ale budou muset zajistit, aby nedocházelo k mísení jednotlivých kolektivů. Stejná třída se tedy bude společně vyučovat, chodit na oběd i trávit čas v družině. Budou nutná režimová opatření. Roušky se budou nosit ve společných prostorách i po celou dobu výuky ve třídách. Upřesnil plaga. No a právě toto se mi zdá jako nesmírně. Drsné opatření, myslím si, že to poškodí zdraví těch dětí. Domnívám se, že u takto malých dětí, když nebudou mít dostatek kyslíku, tak nejen, že je to může poškodit zdravotně, ale opravdu i jejich mentální vývoj. Podle mého názoru to může ovlivnit negativně. Je samozřejmě otázka, jak dalece to myslí tito pánové vážně, jestli to není jenom taková zpráva, která schválně je hozená do éteru. Víte, že to tak dělají soustavně, že se pořád zhoršujeme, potom jeden den najednou se zlepšujeme, že se ty zprávy takto střídají. Kolikrát už jsme slyšeli o tom, že se situace zlepšuje a že možná se otevře to a ono a od tehdy a od tehdy a nakonec to dopadne tak, že udělají ještě horší opatření omezující, než jaká byla do té doby. Kromě toho, jak se tady dívám, tak se páni ministři zabývali i větráním tříd a doporučují, aby ne doporučují, ale mělo by probíhat nejen po konci hodin, ale i v jejich průběhu. No přátelé, to snad napadne každého malého krtka, tak aby to nenapadlo učitele, že asi má větrat, pokud možno co nejvíc. Povolen ovšem stále nebude ani zpěv, ani tělocvik. Kdy se vrátí další, po první skupině žáků by se do tříd měly vracet závěrečné ročníky základních, středních a vyšších odborných škol. Kdy to ale nastane, zatím není jisté. Tak uvidíme. Je pravdou, že pokud nakonec volby, prezidentské volby v USA, vyhraje Donald Trump, jakože to vypadá, že ano, tak by koronakrize měla být velmi rychle ukončená a mělo by nastoupit po té devastaci. Všeobecné, nejen zdravotní, ale i ekonomické, tak by mělo nastat oživení. Já stále čekám, kdy se sem začnou znovu převádět výrobní podniky, alespoň lehkého průmyslu z Číny. Jak je vidět, tak podle mě to určitě nastane. Tedy pokud vyhraje Donald Trump, jakože to vypadá, že ano, ale otázkou je, kdy to nastane. Takže tato avizovaná opatření mohou být takovým splavným a nenápadným jakoby postupným přechodem k normálnímu režimu, protože pánové třeba vědí víc a vědí, že vítězství Donalda Trumpa už se blíží, tak aby to potom nebylo tak nápadně rychlé na jednou obrat o 180 stupňů. A když už jsme to nakousli, tak pojďme tedy do Spojených států amerických. Na hlavních zprávách dnes vyšel tento článek. Americké volby ukradly nejen mrtví voliči, ale hlavně IT společnosti. Demokracie nemůže přežít jejich manipulaci. Hlasy od mrtvých lidí. To nebylo to nejhorší, co se stalo v těchto volbách. Jednou z nejhorších forem ovlivňování voleb, ke kterým došlo daleko od volebních místností, byla aktivita technologických společností ze Silicon Valley. Poslední týdny prezidentských voleb strávily technologické monopoly potlačováním hlasů Trumpových podporovatelů a skrýváním nepříznivých informací o jeho protivníkovi Joe Bidenovi. To se stalo. Viděli jsme to, zažili jsme to, uvedl Tucker Carlson v relaci na Fox News a pokračoval. V srpnu Facebook zakázal pro Trumpovskému výboru, BAC nakupovat jakékoliv reklamní kampaně. Teď jsou tady k tomu důkazy. Jen před několika týdny publikoval do New York Post pravdivé a přesné informace o korupčních obchodech rodiny Bidenů, o kterých Joe Biden věděl. Facebook omezil šíření tohoto článku a Twitter zabránil lidem v jeho uveřejňování. Jinými slovy, cenzurovali to, drželi to, aby se to nedostalo k lidem. Na základě čeho? Nic v těchto článcích nebylo. Bylo nepravdivé, ale i tak to cenzurovali spolu s jakýmkoliv obsahem, který kritizoval lockdown a povinné nošení roušek. Proč? Protože Biden je podporoval. Existuje obrovské množství důkazů, že se tak dělo. Vybereme jen jeden příklad. Portál Breitbart věnoval mnoho času tomu, aby zjistili, co s nimi Google dělá. Zjistili, že Google potlačoval jejich zprávy o Joe Bidenovi od poloviny roku 2020 až do volebního dne. Kliknutí a zobrazení zpráv z Breitbartu ve vyhledávání Joe Biden ve službě Google začala klesat. Došlo k tomu po velké aktualizaci vyhledávacího algoritmu Google v květnu 2020. Zeptejte se kohokoliv v digitálních médiích, zda vyhledávání kandidátů klesá, když se blížíme k volbám. Asi ne. Ve skutečnosti narůstá, ale ne tehdy, když vás Google cenzuruje co dělali. Nic z toho není normální, nezáleží na tom, jak často vás CNN povzbuzuje a říká vám, že je potřeba potlačit dezinformace. Demokracie nemůže přežít takovouto manipulaci. Bidenův tým ví přesně, co se stalo, přesně vědí, do jaké míry z toho měli užitek a proto odměňují své spoluspiklence v technologických společnostech ještě větší silou. Biden si už najal Jessiku Hercovou, bývalou právní zástupkyni. Kyni, Facebooku, jakož i Cynthia Hoganovou, bývalou víceprezidentku společnosti Apple pro vládní záležitosti. Biden zvažuje i jmenování Erika Schmita bývalého ředitele společnosti Google, do své pracovní skupiny pro technologický průmysl v Bílém domě. Není to jen věc odměny pro svého dárce, je to o mnoho větší a mělo by to hluboce znepokojit každého američana. Pokud chceme mít v budoucnosti skutečné a spravedlivé volby, potom musíme ukončit totální kontrolu informací přes Silicon Valley. Je to první věc, kterou musíme udělat. Bez toho nemůžeme mít svobodné a spravedlivé volby. Pokud se voliči nebudou moci dozvědět kritické fakty, kritická fakta o politických kandidátech dřív, než budou volit. Nemůžeme mít demokracii a samozřejmě proto to dělají. Takto vypadá soukromý účet na Twitteru Donalda Trumpa, na kterém má téměř 90 milionů sledovatelů. Pomalu každý příspěvek je označen Twitterem jako sporný obsah. Teď zase je tady několik těch twitterů. Vážení přátelé, to tedy bude opravdu výbuch. Až skončí přepočítávání hlasů a ukáže se, jak to doopravdy bylo. Podívejme se na další informaci ze Sputniku z dneška. Všechno se ještě může změnit. Pompeo se obrátil na zahraniční lídry kteří poblahopřáli Bidenovi k vítězství. Ministr zahraničí USA Mike Pompeo se obrátil na zahraniční lídry, kteří poblahopřáli Joe Bidenovi k vítězství v prezidentských volbách. Máme před sebou ještě hodně práce, připomínáme vám, že zatím nejsou spočítány všechny hlasy. Řekl ve vysílání Fox News, podle jeho slov je nutné přesvědčit se o tom, že je právní postup zcela dodržován. Pompeo dříve prohlásil, že proces předávání moci bude plynulý. Prezidentské volby se konaly 3. listopadu a tak dále. To víme. Ale toto je vzkaz patrně všem, kdo blahopřáli Bidenovi, tedy mimo jiné. A vypadá to, že některým to bude chtít sdělit pan Pompeo i osobně. Pompeo navštíví spojence v Evropě. Na kavkaze i Blízkém východě. Americký ministr zahraničních věcí Pompeo svou cestu začne v pátek 13. listopadu v Paříži, kde se setká s francouzským prezidentem Emmanuelem Macronem. Pompeo svou cestu začne v pátek 13. listopadu v Paříži, kde se setká s francouzským prezidentem Emmanuelem Macronem. Kromě Francie plánuje navštívit i Gruzii, Izrael, Katar, Saudskou Arábii, Spojené Arabské Emiráty a Turecko. Americký ministr zahraničních věcí svou cestu ukončí 23. listopadu. Pompeo se má v době cesty setkat se spojenci, kteří uznali Joea Bidena za nově zvoleného prezidenta USA. Píše DPA a připomíná, že úřadující prezident Donald Trump odmítá Bidenovo vítězství přijmout. V USA se tedy dějí věci, například guvernér státu Georgia oznámil, že se budou počítat pouze legální hlasy. Ten podvod, který bude prokázán, je opravdu obří a zvezou se s tím představitelé amerických státních elit, ale také rozhodně média. A máme tady další zprávu ze serveru politico.com úředník, který kdysi nazval Obamu vůdcem teroristů, přebírá politiku Pentagonu. Odchod Jamese Andersna, úřadujícího náměstka ministra obrany pro politiku, připravil Antonimu Tejtovi cestu k tomuto úřadu. Anthony Tejta, brigádní generál ve výslužbě, jehož nominace na nejvyšší post v Pentagonu se letos v létě zhroutila kvůli islamofobním tweetům a dalším kontroverzním prohlášením, začal v úterý dohlížet na politiku ministerstva obrany. Tento krok byl součástí otřesů ve vysokém civilním vedení, které začaly v pondělí, kdy prezident Donald Trump vyhodil ministra obrany Marka Espra. Pokračovalo to v úterý odchodem úřadujícího politického šéfa Pentagonu, dosazením Trumpova věrného do funkce nového úřadujícího šéfa štábu ministra obrany a rezignací nejvyššího představitele zpravodajské služby tohoto oddělení. Senátor Richard Blumenthal vyjádřil šok, že Tejta bude mít na starosti politiku. Trumpova čistka na ministerstvu obrany je hluboce nebezpečná pro naši národní bezpečnost. Nejprve vyhodil ministra obrany Espra tweetem a nyní propaguje známého rasistického islamofoba. Napsal na Twitteru člen senátního výboru pro ozbrojené síly. Tak, vážení přátelé, to vypadá, že to opravdu půjde rychle. Samozřejmě, k nám se to všechno dostane, ty čistky, až s určitým časovým posunem. A panu Bajdnovi bude asi velice horko. Na serveru pluska.sk dnes. Vyšla tato zpráva. Skandál Bidna obvinili z pedofílie. Fotografie, které kolují internetem, vám pořádně zvednou tlak. Vítěz amerických prezidentských voleb, Joe Biden, čelí obrovskému skandálu. Poté, co ve volbách získal historicky nejvíc hlasů, tak to je zase samozřejmě pouhá interpretace skutečnosti. Začaly internetem kolovat fotografie a videa, která ho mají usvědčit z pedofílie. Ve volbách, které jako by neměly konce, zvítězil šéf demokratů Joe Biden, jeho manželka Jill tak nahradí Melanie Trumpovou a tak dále. To číst nebudeme, to se domníváme, že se nestane. Na sociální síti Instagram se objevilo video, které obvinuje Bajidna z pedofílie. Na videu jsou sestřihané záběry z různých událostí, na kterých je vidět, jak chytá v době focení malá děvčata nebo nezletělá děvčata za pás, čili v pase nebo za prsa. Na jiných záběrech je zase vidět, jak se přehnaně naklání k malému dítěti nebo jak si děvčátko v době focení postaví hned vedle sebe a rukou ho chytí okolo pasu nebo ramen. Na internetu koluje také množství fotografií, na kterých líbá malé děti na ústa. Na záběrech, které zveřejnil Instagramový účet s názvem The... Angelos. je taktéž vidět, jak se děti od Bidna odklánějí a zakrývají si tvář rukama. Samotný prezident Donald Trump dokonce označil v minulosti na Twitteru Bidna jako pedofila. Jeho nejstarší syn Donald Trump mladší 42 si zas z Bidna vystřelil na sociální síti Instagram příspěvek, později smazal a označil ho za žert. V době sčítání hlasů v amerických volbách rozpočtává poslal anonym ve městě Alexandrie ve státě Virginie dopisy, ve kterých se uvádí, že Biden je pedofil a každý, kdo pro něj hlasuje, pedofilii toleruje. Pravděpodobně jste už slyšeli nebo viděli různé videoklipy nebo fotografie, na kterých je znázorněná posedlost Bidena. Je možné, že si nad těmi záběry, že jsi se nad těmi záběry jen pousmál, ale vidělo jsi i videa, jak Joe Biden nevhodně líbal malé děti, píše se v dopise, jehož součástí byly i odkazy na videa na YouTube, které mají Bidena usvědčit z pedofílie. Dopis jsem dostal 25. října, ale já jsem už hlasoval mnohem dřív, i tak mě to neodradilo, cituje městský portál Alexandrie Alksnou jednoho z obyvatel o tom, že Bidenovi věří většina Američanů, a tak dále. Tak to ať si věří, kdo chce, čemu chce. Nicméně, toto jsou důležité úniky informací. Pokud to proběhlo na Instagramu, tak si myslím, že. Joe Biden a americké státní elity a jejich slouhové po celém světě mají skutečný problém. Vážení a milí přátelé, já vám teď již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a těším se s vámi naslyšenou opět zítra v 17 hodin s dalším pokračováním pořadu Znalosti znamenají moc a po něm s dalšími pořady Studia Lípa Praha Svobodného rádia. Krásný večer.